Čau, já jsem Fabislav a dneska vám řeknu něco o mojí maturitě roku 2021, COVID everywhere a jdeme na to. Tak něco naposilněnou. Tak je fucking 7 hodin, tak nějakou dobu budu ještě vzhůru, lol. Nicméně, moje maturita. Nejdřív vám řeknu, jak to všechno probíhalo, začínalo. Mě teďka fucking svítí červená baterka, Měl jsem obě baterky prázdný, takže jsem musel chviličku počkat. Nicméně, před maturitkou samozřejmě řeknu něco o tom, jak jsem se tak k ní vůbec dopracoval. V roce 2013 jsem jako malej špunt šel ze základky na gymnázium z 5. třídy do 6. jakoby a říkal jsem si prostě, že jsem nějaký nadčlověk prostě nad těma lidma na základce, že gympl, haha, forever. No a takhle to šlo dál do 9, kde jsem chtěl přejít na nějakou jinou střední školu, ale byl jsem podržený. Chtěl jsem na nějakou střední filmovou, dejme tomu, ale osud řekl ne, tak jsem se posadil na prdel a šel jsem na víceletej pokračovat jakoby. Takhle to šlo dál, nějakým způsobem jsem přežíval a najednou přišla septima, půlka septimy teda, přišel COVID 2020, bro, a nastává distančka. A to je takové mé temné období, protože doma jsem často spal v době distančky a bylo to velmi špatný. A hlavně ta první distančka nebyla nějak extra povinná a povinný to bylo nějak až takže od toho nového roku, kdy od září až. Nějakým způsobem jsem přežíval, na hodinách jsem něco dělal, spal jsem a buchy za všechno, přežil jsem to. Tak, teďka nastává už ten maturitní ročník oktáva. Já jsem věděl už dopředu, že to je velmi špatný se mnou a se svýma znalostma a celkově dokopávání se k ničemu, abych se učil, protože jsem hrál CSko furt a bylo to hodně pikantně ostrý. Celkově všechno. Nikdo nevěděl, jak to bude s maturitou, protože COVID byl jakože na vrcholku, totálně všude. Prolezlý tyhle covidem, všechno zavřený a já jsem měl maturovat zrovna v ten rok. Nicméně modlil jsem se, že dostaneme úřední, no, nedostali jsme. Mysleli jsme si, že nám Ferry nebo Plaga pomůže, vysrali jste na nás. V půlce oktávy, nebo čtvrťáku pro ostatní, tak jsme se mohli vybrat nějaký volitelný předměty, nebo ne volitelný, prostě předměty, ze kterých nematurujeme, tak jsme dali pryč a nechodili jsme na ně. Takže já jsem měl společenský vědy a němčinu a plus ještě seminář společenských věd a konverzace v německém jazyce. Plus ještě čeština, angličtina, že? Jediný, co Plaga nám odstranil, tak byly slohovky a že jsme mohli dobrovolně maturovat z češtiny a angličtiny. Což je pro mě velice dobré, protože já jsem nečet skoro nic z povinné četby. Říkal jsem si, že to nějakým způsobem dám a jsme dostali nějaký dotazník, jestli chceme dobrovolně maturovat z češtiny a angličtiny, tak češtinu a angličtinu jsem si dal pryč, protože je to volitelný, dobrovolný a co je dobrovolný, není povinný, takže jsem to dal pryč, takže jsem maturoval jenom z němčiny a z polských věd. Takže nějakým způsobem se to vleklo dál. S Vojtisem jsme hráli furt CSko, furt jsme si volali, že haha, maturita, easy, jo, tečka, že hodíme si lano, všechno možný. A ono to nějak přišlo. Jo, didaktiáčky. Tak na didaktiáčky, tak jsem se vůbec nepřipravoval. Maximálně jsem si s Vojtisem, se svým chábrem, který vždycky řve v CSku. Čidle! Počkej, takže nasadí jenom jeden. Nasadí jeden. Jsou nad náma. Tak jsme si asi vždycky den před těma didaktiákama zkusili nějaký jeden na nečisto a nějakým způsobem jsme to dali, že jo? Zkoušeli jsme z češtiny a z angličtiny a oba za dva jsme dali. Jakože když jsem tam přišel, tak jsem si fakt říkal, že co to je. Ale jakože jak jsme si to zkoušeli na nečisto, tak jsme věděli už nějakým způsobem, co tam můžeme očekávat. Takže didaktiáky se mi docela povedly, já jsem nějak 38 z 50 z češtiny a nějakých 88 z 95 z angličtiny, takže to jsem docela zandal na mé poměry, takže didaktiáky byly v pohodě.
Najednou byly 2 týdny před maturitou a my jsme, svojte se, věděli totální tušku. Takže jsme si řekli, kousli jsme se prostě, že jo, jdeme se fakt učit. Takže kamarád, takový šprt, dá se to tak říct, tak mi poslal všechny jeho zápisky ze ZSV, takže společenských věd. Bylo těch stránek asi 120, 25 témat prostě. A já jsem si říkal, WTF, ne, proč já chci umřít? No, tak jsem takhle postupně umíral, čas šel dál, já jsem věděl totální tušku furt, byl jsem línej, hrál jsem CSko, prostě ne, a prostě přes FaceTime jsme s Vojtěsem volali, prostě jak je to špatný všechno. Pak už jsme se teda fakt dokopali, že se začneme učit, ale fakt to nešlo. Ty začátky na učení, protože jsme na to totálně dlabali na tu školu, tak to bylo fakt horko těžko, prostě špatný. A to už bylo nějakých 10 dní před maturitou a já jsem si řekl, že už by bylo dobrý něco začít dělat. Takže jsem se začal postupně učit a mé stravovací návyky byly takové, že jsem ve 12 hodin vstal, dal jsem si ve 2 hodiny nějakou chálku, nějaký obídek, zapil to energiťákem a v 7 hodin se dával další energiťák a šel jsem prostě vždycky spát, tak dejme tomu ve 3 hodiny ráno. A nějak cca 2 až 3 dny, no spíš tedy 2 dny před maturitou, tak to jsem fakt přišel, jakože jsem nabit a do klidu, protože doma mi fakt nešlo se učit, tam jsem vždycky zapínal CSko, fakt ne. Takže jsem jezdil sem se uklidnit na ten poslední týden a přijel jsem v 8, volal jsem 2 hodiny, svojte jsem přes FaceTime, jak jde učení, že nějakým způsobem to jde. Tak já jsem si v 10 hodin načnul monstráka a asi do 5 do rána, nebo do 6 do rána jsem se učil. Pak jsem chtěl jít spát, ale fakt to nešlo, 6 hodin. To už jsem prostě viděl světlo, jak už mi tam kukodají ptáci a bylo prostě už ráno. Tak já jsem vstál s tím, že se třeba projdu, že se dojdu projít, nešlo to. Tak jsem zase usnul, no teď už jsem konečně usnul, všude světlo a já jsem se zbudil asi ve 12, šel jsem se zase učit. Nagrec, ty vole. Nicméně na němčinu, jakože tu jsem si říkal, že to nějakým způsobem dám, tak tu jsem úplně vypustil a tryhardil jsem jenom ty společenské vědy. Nejvíc jsem si nechtěl vytáhnout nějakou tu antickou filozofii třeba, nebo nějakou německou filozofii třeba v 19. století. To byl totální kentus, fakt to nešlo se pamatovat ty autory, nebo ty lidi. Takže jsem se takhle šprtal asi 2 dny, to fakt šlo. Fakt jedno za druhým, jedna otázka za druhou a to jsem asi 2 dny před tou maturitou fakt doprobral všechny otázky, protože mi chybělo asi 5, což byla ta filozofie, nejhorší téma prostě, fuj. Amogus. A den před maturitou, tak to jsem k tomu sednul asi v 5 hodin, s tím, že jsem měl v sobě energiťák. Se spolužačkou, kterou jsem maturoval stejně ze ZSV, jakože ze společenských věd i z němčiny, tak s tou jsem si furt pravidelně domlouval, že se budem učit, ale ona se na mě kompletně vždycky vykašlala. Jo, nevěřte volkám, jsou to potvory. A od 5 hodin asi do 3 do rána jsem si prošel všech těch 25 otázek, jakože snažil jsem se to říkat, takže z paměti nějakým způsobem, okecával jsem to, jakože snažil jsem se fakt přemýšlet u toho, a nějakým způsobem jsem to do té palice dostal. Měl jsem nějaký otázky, které bych si chtěl vytáhnout, třeba rodinný právo, to bylo fakt hezký téma, nebo trestní právo, že jo. Nebo je třeba, co to bylo, temperament, něco s tímhletím prostě, no. A v němčině jsem si taky něco jakože, no takhle. Skončil jsem asi ve 3 ráno se společenskýma vědema, tak to už jsem byl totálně mrtvej, ten kofein už ze mě vyprchal, ty vole, přes to učení. S tím, že už jsem prostě slyšel chábry, který maturovali v ten den, co jsem se já učil na ten další den, tak tam pořvávali u piva, totálně vychechtaný, já jsem byl totálně vydeptaný, že už chlastá, že už to mají za sebou, ty vole.
tak jsem si ve 3 ráno prostě prošel asi 4 nějaký prezentačky z němčiny, co jsem měl, který jsem jakože jenom udělal přes ten rok a modlil jsem se, ať si vytáhnu nějakou dobrou otázku. Jakože jsem si pročítal třeba nějaký Českou republiku třeba, nebo jsem si něco procházel takhle kolem a fakt jsem si třeba nechtěl vytáhnout třeba německý osobnosti nebo německy hovořící země, protože to byl fakt kentus, který bych prostě neřekl. Takže jsem šel spát asi ve 4 a vstával jsem nějak v 8 asi, pročítal jsem si Twitter, co tam lidi píšou a našel jsem fajnový tweet, že si mám otázky vytáhnout levou rukou, jakože touhletou, ne klasicky pravačkou, protože levá přináší štěstí, že prej blíž k srdci, tak jsem si to vzal k srdíčku teda a poslech jsem ho. Následně jsem šel na snídani, totálně se mi chtělo blejt, skoro jsem až brečel z toho, měl jsem jogurt, který jsem ani nedojet, pak jsem si vyčistil zubáky a šel jsem si na sebe hodit ty společenský hadry a jel jsem autem na parkoviště za školu. Tam jsem zaparkoval a pospíchal jsem jakože už do té učeny, protože jsem měl asi 5 minut do 9 hodin, v 9 jsem už maturoval, tak jsem rychle pospíchal. Cestou do školy jsem ještě do sebe kopnul energiťák na posilněnou a doběhl jsem do školy asi za minutu 9, s tím, že už na mě netrpělivě čekal 3 dní, protože už jsem myslel, že jsem se na tu maturitu vykašlal, tak jsem rychle zaběhl do té učebny, kde se čekalo na tu maturitu, narval jsem si do drčky 2 pětkový lifty a šel jsem na to. Následně v té třídě, tak tam bylo takový téčko z těch stolů, nějak takhle, no, spíš takhle, tady, tak tady jsem seděl potom já, tady byla ta komise těch dvou učitelů a tady byla porota. Takže já jsem tam přišel, tady jsem si vytáhl z mnišce levou rukou nějaké fajnové otázečky a ono to fakt pomohlo. Ze ZSV tak jsem si vybral jedničku filozofii sociologii. To byla fakt první otázka, kterou jsem vždycky jakože, na kterou jsem přišel a byla to prostě první otázka, takže jsem o tom něco věděl, ale v ten moment jsem si říkal, že fakt vím tušku a nic nevím, že se chci zabít totálně, nic se nevěděl. Takže jsem šel na potítko, to trvalo 15 minut, tam jsem dostal nějaký materiál, který bych tam mohl říct a já asi první minutu jsem přemýšlel, co vlastně v té otázce je, protože jsem spal 4 hodiny a fakt mi to nemyslelo už jakože po tom učení. Následně jsem si potom nějakým způsobem vzpomněl, co by tam mohlo být a pak už jsem se jakože rozpomněl, protože tě to donutí prostě se nějakým způsobem vzpomenout si. Takže 15 minut uběhlo a já jsem šel prostě na popravu, protože jsem si fakt říkal, že fakt jen tušku. Takže jsem takhle nějakým způsobem mluvil a když jsem došel až do konce, tak mi zbývaly asi 2 minuty a já jsem si říkal, co mám říkat, když už tam nic nemám, tak jsem tam ještě něco vyblil a skončilo to a já úplně takovej, jako když klačnete nějaký instant jakože play v CSku, že jo, tak máte úplně stejný pocit, když uděláte ústní, že jo. Tak jsem přišel sednout do té učebny a měl jsem jakože z půlky vyhráno, dá se říct. A pak jsem asi za půl hodiny šel na němčinu a vytáhl jsem si taky hezkou otázku. Měl jsem přírodu, počasí a roční období. Já jsem úplně jásal, když jsem si tu otázku vytáhnu. Samozřejmě levou rukou, doporučuju. Tak jsem šel na potítko a tak jsem si tam něco překládal, že jo. Čuměl jsem prostě na zvíře. Vím, že to je delfín. Ale v ten moment mi to prostě nepřišlo. Já jsem si říkal, že to je nějaká ryba, nějaká, ne, to je nějaká velryba, ne, nějaká ptakoryba, ty vole, ne. A pak prostě, ty jsi debil, to je delfín. Tak se tam prostě, se tam představil úplně, halo, ich bin Vojtěch, ich bin 19 Jahre alt, ich komme aus, bla, bla, bla. A pak jsem začal kecat o těch blbinách, že jo, co k tomu tématu prostě je. A jak jsem tam třeba nějaký popis v obrázku, buchy to všechno, krolšpíl, jakože roleplay jsem se nedostal, protože jsem furt něco mektal a nějakým způsobem to dopadlo. Takže pak jsem se šel zase sednout a já úplně vystříkaný, ty vole, jsem se tam sednul do té čekací učebny, prostě tam, kde jakože jsou ty lidi, co se připojují na ty ústní a moc jsem byl, ty vole, rád, že už tam konečně za sebou. Jakže byl to fakt úlevný pocit prostě, fakt úleva nade vše.
Takže jsem tam takhle čekal na vyhlášení, který pak proběhlo. Říkal jsem si, že to zase jsem řekl, jakože hodně dobře, ale že dostanu tročičku, tak to jsem si možná zasloužil, jakože tím, jak jsem na tu školu kašlal, že nějaký ty brikule, že jsem dělal. Ale prostě trojčička je trojčička, je to furt dobrý, prošel jsem a z němčiny za jedna, tak GG, easy, well played, haha, einfach. Takže mám maturitku. Takže tak, teď už mě čeká jenom vysoká, to už nebude tak růžový, ty vole, jak střední, no, Gimple. Ha. Jakože Gimple, tak nevím, jestli mi nějak otevřel oči do života. Otevřel mi maximálně oči tím, že vím, že to je škola, ne pro každýho, je to škola pro ty, neví co udělat, takhle to řeknu. Že pokud nemají zaměření, tak prostě od všeho něco, takže jsem univerzální idiot na všechno. Nicméně, když mi skončila celá tato maturitka, tak jsem šel zase spát, protože jsem fakt spal jenom fucking 4 hodiny. Takže jsem de facto usnul a spal jsem asi 5 hodin, jo. Krása, parádička. Všem jsem to oznámil, všude jsem to postnul, tyve, že tu maturitu mám. GG easy, dá se to. Takže takový retard, jako já, to dá. Takže hodně štěstí a dá se to. Každopádně, fakt se tý maturity nebojte. Ti učitelé nekoušou, spíš vám pomůžou, protože už vás nechtějí vidět, že jo. Nechtějí, abyste maturovali jakože zase, kdyby se vám něco nepovedlo. Je dobrý nedělat pomlky prostě v té řeči, prostě furt nějak mluvte o něčem, třeba zkuste zabrouzat do nějakého jiného témata a prostě mluvte, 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 ústní jsou omluvení. Takže tak, s učením řešíte fakt trošičku dřív než 2 týdny před tu maturitou, je to dobrý, protože pak se strachy poserete, protože fakt nic neumíte třeba a dohánět to na poslední chvíli je hodně špatný. Dejme tomu, dobrý je začít třeba 2 měsíce před tou maturitou a nejlepší je prostě se připravovat průběžně, ale prostě pokud je někdo idiot jako já, tak i 2 týdny nebo 10 dní před maturitou se dá naučit na maturitu, že jo. Pokud teda nemáte, jakože předměty všechny 4, že jo, já měl jenom 2 a to jsem se učil jenom na 1 těch 10 dní, že jo, takže tak no. Takže hodně štěstí všem maturantům, kteří budou následovat po nás, protože už asi budete mít povinný všechny 4 předměty. Takže shit happens, good luck, čtěte povinnou četbu. Já jsem tak rád, že jsem tu češtinu neměl, protože já jsem fakt nečetl, já jsem si, že je totální hovno. Chudáci příští maturanti, ty vole. Doufám, že mě nezabijete hoří za ten culík. Nevím, co mi to napadlo, ale jo, hoší, mám to furt krátký, můj cíl je to mít aspoň nějakým způsobem takhle a pak se uvidí, jestli to nechám dál nebo ne. Hoší, fakt mi musíte říct, co chcete, mě už fakt dochází nápady, ty vole. Pomožte mi, napište mi, co chcete, prosím. Ondři. Maturita. Yes.